vole na nenávistí, nesnášenlivosti lidí vůči sobě samým. Je jak hel na moru, mysl plná hněvu vzoru. Dějiny nezastaví keci o tom, jak vzít situaci pod kontrolu. Po vzoru okolí tě okolnosti osloví a děcka o to víc uvidí, jak řeší problémy dospělí. I přes miliardovou techniku nepříliš vyspělí, když vyrábíme další zbraně k většímu sebezničení. Když už nic není tak jako dřív, těla bez duše ve vteřině a prolivat krev už není hřích. Říkají tomu nutný zlo, záchytný bod, jak zlikvidovat dalších tisíc nevinných lidí, nejmín sto. Nevím proč, bereme se příklad z minulého století, kdy se v tom období světový konflikt vyrotil málem po třetí. Dnes je čas uvědomění, pojďme to proměnit, vytvořit pro naše děti lásky plnější podnebí. Kvůli těm jako jste vy, všechno mi zčernalo jak uhlí. Jak se vám rozhoduje o životech těch druhých? Jak můžeš vědět, co je správný pro mě a co pro lid, když pro svůj profit kýdneš na úplně cokoliv? Kvůli těm jako jste vy, všechno mi zčernalo jak uhlí. Jak se vám rozhoduje o životech těch druhých? Jak můžeš vědět, co je správný pro mě a co pro lid, když pro svůj profit kýdneš na úplně cokoliv? To je zůstající chamtivost a chtít mít moc jako nikdo. To je ten hlavní důvod, proč nás vábí váky chtivost. Koncentrace v koncentráku mizne a zbyde ticho. Tam se, jak je to možné, že lidé upírají jiným právo žít život. A nemáme lítost zemřičit planetu. Kvůli svíním, jako je Mussolini, střílí se tu. Je tomu tak dodnes, vždycky bylo a bude na věky věku. Násilí, vojny, strach, všechny videa na netu sleduj. Jsou úplně mimo mísu, štěstí fakt nespočívá v povrchnosti moci a hamižnosti omylictva. Kdybychom se tak jen spokojili s málem, tak je líp nám. Jenom že tohle mi bohužel nedokáže, v našich duších pořád nutná pícha. A tak se vyrábí tanky kvůli tomu, že nestačí nám málo, co máme, jsem totiž kopu. Razy je plný imigrantů, zaujmou celou Evropu. Na poput máme lustrací rozum a váčí spolu, to je game. Kvůli těm jako jste vy, všechno mi zčernalo jak uhlí. Jak se vám rozhoduje o životech těch druhých? Jak můžeš vědět, co je správný pro mě a co pro lid, když by svou zlostí zničili úplně cokoliv? A kvůli těm jako jste vy, všechno mi zčernalo jak uhlí. Jak se vám rozhoduje o životech těch chudých? Kdo může určit, co je správný pro mě a co pro lid, když by svou zlostí zničili úplně cokoliv? A kdo z vás, že to ví, kdo mi poví, kam až to jednou může vyústit, když se našli vyví, co se týče bomba výbušně. Nastane peklo, Armageddon, na zemi nezbude nic, aj poslední zrnko života, atom rozmášne jak hmyz, které se to ven jak hnis. Nebude to vzít zpět, bude pozdě, se uvědomte, jinak tu vyhneme jak dinosauři. Pochopte, že tu sebedestruktivitu, co hrotíme v sobě, musíme při nejmenším krabec brzdit a odrazit příchod války. Bezpsané historie plné nesnází, bychom ani neviděli, jak se mezi sebou lidstvo nesnáší. Úplně bez hranic, bez lásky, mačkáme spoušť, po které zbyde jen spoušť a vzpomínky na tu budoucnost, kde není místo pro osobní rozvoj, lásku a mír. Nerovnost lidí se tu stává cílem úlavním, kde rodí se život jen pro smrt, bídu a hladomor. Co se stane, když se tomu postavíš, zkus uhodnout. Kvůli těm jako jste ty, všechno mi zčernalo jak uhlí. Jak se vám rozhoduje o životech těch druhých? Jak můžeš vědět, co je správný pro mě a co pro lid, když by svou zlostí zničili úplně cokoliv? Kvůli těm jako jste ty, všechno mi zčernalo jak uhlí. Jak se vám rozhoduje o životech těch chudých? Jak můžeš vědět, co je správný pro mě a co pro lid, když by svou zlostí zničili úplně cokoliv? O životech těch druhých.